Patrick Marquardt, il numero 65 sulla sua Husqvarna Repubblica Ceca, come vi dicevo. Ale to je v pohodě. Aby to tady mělo svůj řád. Oni kluci potřebují to vědět černý na bílým. Dobrá strava. Možná se přidám, člověče. Přidáš si. A jak se ti jinak jelo? Chceš se hodně najíst, aby si se vyspal pěkně a zítra do nich.